Ahoj, vítám vás u další videa, které se týká světových náboženství. A dneska jdeme opět na scientologii, protože vás docela zajímalo to video od panu Radyho, teda mělo, nebo o panu Radym, mělo hrozně moc views, což je tím, že jsem ho tagnul, a za to se teda omlouvám, to nebyl žádný záměr. Ale já vám to dneska vynahradím. Mám tady totiž něco docela zajímavého. Jedna věc, jako velký překvápko, a jedno malý překvápko. Možná jste si všimli, v poslední době vyšly i nějaký články třeba na Flowy, který rozebírali z propojení AC24 a Kalety a scientologie. Já mám pro vás něco trošku jiného, ale týká se to toho. Když měl teďka Kaleta ten livestream, tak první, co udělal, on tam furt viděl ty komentáře o scientologii, sekta, blablabla. Někdo tam napsal sekta, já jsem to teda nepsal určitě, jo. Já jsem říkal, ať nemluví takovýmhle způsobem, že to nemá smysl, jako jim říkat mu, proč jsi v sektě. Ale někdo tam napsal a on se toho hrozně chytnul a to bylo první, na co se chytl a on úplně, sekta, co myslíte, jako, že to znamená sekta? Sekta znamená, to je prostě organizace, která je odštěpná od jiné organizace podle definice, blablabla, jo. A to přitom tak prostě vůbec není, že jo, ve skutečnosti, nebo ono, těch definicí je hrozně moc, ale prostě je to hrozně legrační. A já, když jsem to slyšel, tak jsem hned věděl, kámo, Markusi, ty totálně cituješ knihu nebo příručku mrtvýho agenta. Si možná říkáte, what the fuck. Já už jsem o tom párkrát mluvil, ale nevím, jestli jste to zpozorovali. A mám pocit, že jsem vám to nikdy neukazoval. Tohleto je tajná příručka, kterou dostávají scientologové od... nebo dostávali minimálně, já jsem si jistý, že dostávají nějakou verzi teďka, že jo, pane Voráček. Dostávají to právě od vedoucího scientologický tajný služby v Česku. A je to vlastně příručka, kterou vy máte používat k zvládání černé propagandy proti vám, neboli čemukoliv, co je prostě kritický vůči scientologii. Tady je takový citát na začátku. Every friend, every opinion leader, every staff member you have, should be supplied with a debt agent pack containing proofs against common rumors and brochures and coaching to fill the vacuum. Habart. Jasný. Takže každý staff member FSM, což dle toho, co jsme si minule četli, je každý třeba auditor, každý prostě na nějaký úrovni, prostě všichni třeba, Kaleta musí být taky jako staff member vlastně, jako scientologie, tak prostě všichni musí mít příručku mrtvýho agenta. A tady pod tím je napsáno, neautorizovaný překlad, každý váš přítel, kamarád, opinion leader a každý váš člen personálu, opinion leader, jo, to OL, o tom jsem vám taky říkal, by měl mít složku dead agenta, mrtvého agenta, obsahující důkazy proti běžným pomluvám. Tak, tady vidíte obsah, jo. Tady vám ještě ukážu tu přední stránku, je to normálně na disku naskenovaný, jo. A tady máte obsah, takže článek Dianetika, článek Auditing a tady jsou jednotlivý témata, jo. Co říkat, že je Dianetika? Co říkat, že je Auditing? Co říkat, že je scientologická církev? Pak článek od jednoho odborníka, který zrovna, sociolog, který zrovna prostě, ne scientolog, sociolog, jo, nezapomeňte na to, sociolog, který prostě a sociologové mají oproti religionistům docela kvěj okolo. No, řekl bych, že prostě nerozumí ty náboženské části, takže dost často přehlížejí něco, tak prostě on potom napsal, jakože vlastně napsal jenom o scientologické církvi, jak fungovala nějakou historii a vlastně o kritice řekl takhle trošku v odstavce. A oni to používají jako důkaz, že někteří jako odborníci o nich mluví dobře. Pak článek scientologové svým příznivcům přináší absolutní svobodu a pravdu. Pak definice, co je sekta. To je číslo 6, jo. Tak nalistujeme si číslo 6. Markusi, já vím moc dobře, že to máš odkud. Takhle to vypadá, jo, ten první, ten papír. Ono to má ještě nějaký papír vevnitř, vydrž to. Za šesté tedy. Co je sekta? Použití. Jediné správné definice slova sekta uvedené ve čtyřech slovnících, běžném slovníku spisovné češtiny, slovníku cizích slov, encyklopedickém slovníku a dokonce právnickém slovníku, definice, kterou používají členové společnosti pro studium sekci, vymysleli. Jo, to prostě kdysi vedli válku proti spolku, který prostě odhaloval v Česku sekty, vedl ho vlastně ten největší odborník současnej na sekty, nebo na nový náboženský hnutí, který o nich učí z nových vodíček, jo. Tady je ten další papír, jo. A je tady napsáno, co je to sekta. A jsou tady čtyři možnosti. Ta správná, nebo takhle, já vám řeknu všechny možnosti. První možnost je ta, kterou chtějí
a opakují scientologové. Je to náboženská skupina odštěpená od církve. To je snad každému jasný, že tohle není sekta, jo? To je starý význam slova sekta. A nebo skupina odtržená od nějakého hnutí a dogmaticky uplatňující odlišné názory. A Markus Kaleta vlastně tam řekl, no, Hubbard se od nikoho neodtrhl, on založil scientologii, blá, blá, blá. No, to za prvý není úplně pravda, protože se odtrhl od okultistů, podle kterých skopíroval spoustu věcí, ale tohle prostě není definice slova sekta. Pak to může znamenat, jakože menší náboženská skupina, jakože když mluvíte starověké sekty a takhle, nemyslíte to pejorativně. Pak sekty, skupiny osob stejného vyznání, blá, blá. A pak čtvrtá definice, kterou teda používáme většinou my, oddělená náboženská skupina, často odráží radikální tendence, členové bývají fanatickými přívrženci svých učení a cílů. Jo. Existuje tam vědomí výlučnosti. A tohle je přesně to, co oni jakoby tady učí, prostě, že vlastně to nesmíte říkat a vy musíte tvrdit, že sekta znamená, že to je nějaká oddělená církev, prostě, a to my nejsme, my jsme prostě originál, Markuse. Takže takovýmhle způsobem, škoda, že to tam někde strčit. To je jako téma číslo 6, jo. Ono to má několik dílů, já vám ukážu některé ještě jako další vtipnosti, které tady se snaží tvrdit. Pak je tady bohužel taková ta slavná věc, kterou dost často lidi používají, že Hubbard řekl, nejlepší způsob, jak se vydělat peníze, je založit náboženství. To není, no takhle, jakoby to není pravda nejspíš, protože ten výrok ve skutečnosti podle scientologů patří Georgeu Orwellovi. I když on to taky takhle přímo neřekl. On jenom něco takového naznačil. A zdá se, že Hubbard to opravdu někdy řekl a z toho vznikl ten příběh, ale scientoši to pak využili toho, že to není dokladatelný a vlastně tvrdí, že to je fake. Takže radši to nepoužívejte. Jo. Pak soudy v Německu, soudy ve světě, článek vstupenky do ráje, článek program čisté tělo, článek vymítání ďábla saunou a vitamíny. A tam je vždycky popsaný, jakoby, co máte vlastně říkat na ty jednotlivé články a co prostě to. Článek svatá společnost a článek utajená společnost. Jo. Tady vám ukážu můj velký hrdina a vzor ve zkoumání sekt, Zdeněk Vojtíšek, můj vlastně učitel. Tak šel po scientologích fakt tvrdě. Já mám od něj docela dost materiálu vlastně. Spousta toho, co je na displeji vlastně od něj. A děkujeme jako Česká republika za to, že on zmapoval infiltraci scientologama, prostě jejich infiltraci České republiky v 90. a 0. letech. Jako, fakt děkujeme mu. A scientologové prostě vytvořili dva časopisy, které v průběhu 90. let prostě vytiskli, rozdávali v brožurách, ve školeních, já jsem to viděl v několika podobách. Scientoši museli chodit povinně na školení, které se toho týkaly. A byly to prostě časopisy, které se měly ale rozdávat i veřejnosti, jo, a všude možně. A jmenovalo se to třeba Utajné skutečnosti. Takhle to vypadalo. Je to úplně prostě šílený, jo. A hned tady je ten náš učitel, Zdeněk Vojtíšek. A prostě pavouk, jo, tady vedle toho, totalitní válka proti sektám, deprogramování. Tady se snažili dokonce, jakože poukázat na to, jak dostávají ty svoje informace, jak varujou prostě před sektama různý společnosti, no tak to prostě totálně potom jeli. Tady jedu do nějakých dalších jeho spolupracovníků, co pak tady je dál, no. Snaží se tvrdit, že porušují autorský práva v nějakých svých článcích. A ještě na závěr tady nějaká kravina, no, že se snaží vlastně vymejvat voni lidem mozky, jo. Což je naprosto, ale naprosto absurdní. Respektive scientologie má na tohleto reální mechanismy a reální směrnice a my si je dneska ještě, no, neukážeme si úplně všechny, vy jste je už spoustu viděli, ale ukážeme si ještě. A tohle není jediný časopis, jak jsem říkal, který o něm vydali, jo. Tady ještě vám ukážu další bizár, který prostě oni vytvořili a toho, to si nejsme jistý, jestli jsme zachytili vůbec všechno. To si vemte, že tohle ještě jsou jako veřejný materiály. Čekajte, tohle je špatný díl. Jenom stranu. Tady. V tomhletom díle šli ještě drsnější do něj. Pan Vojtíšek totiž vystupoval v České televizi, do médií mluvil a odhaloval ty jednotlivý lidi, společnosti, obchodní firmy. To, co děláme prostě teďka my, jak dělal on, jo, tehdy.
a oni ho prostě žalovali, máte to na tom disku, oni ho prostě terorizovali, mám prostě dopis, oni ho prostě třeba chodili za všema jeho sousedama a říkali, jak prostě, že je nebezpečný a takový prostě věci, jo. Tak tady máte další z těch časopisů. A to je jenom ukázka pro vás, abyste věděli, co se vám nebo i nám může stát, když budete bojovat proti scientologům, když jako budeme v tom sami, nesmíme v tom být hlavně sami. Tady. Pan Vojtíšek, jo. V Letše mám taky guláš, jo. Tady namluvali nějakou jeho karikaturu. Tady ho dali, prosím vás, vedle Marxe a Lenina, jo. Ačkoliv je to křesťan, což je úplně prostě taky další bizár. No a celý ty noviny zase stojí samozřejmě za prd totálně. Tady ještě vám ukážu nějakých pár zábavných fotek. A tady je pozvání na Anatomie lidské mysli. Víte, co to je? To je ta stejná firma, ve který se stále angažuje Jan Vašourek, spoluvlastník kaletových firem. To je roztomilý, co? No, tady si zase strčili toho Lužního, vidíte to, ten článek. To, pane Lužný, prosím vás, už nepište takový ta trapácký věci, jo? Se toho využívají. No, pak tady je krásný obrázek, několik jako různý dynamiky. No, a samozřejmě Habart na závěr jako ten, kdo prostě respektuje náboženský přesvědčení v ostatní. No a pak tady mám ještě jeden takový zábavný lík, abychom si jako neřekli. Jedna zajímavá věc, jakmile projde firma s scientologickým školením a aplikuje to scientologické školení, ty bezní školení mají jakoby dva typy, které pak vidíme na mostě. Jedno jsou TRK, což jsou jakože cvičení konkrétně, jeden na jednoho. A pak jsou to jako věci, jak máte uspořádat firmu. Jo. To jsou takzvané divize. 7 divizí. Podle tohohle systému vždycky musí jet firmy, které jsou scientologické, a musí mít takzvaný klobouk nebo klobouky, neboli takzvané brožury pro každou z těch pracovních pozic. A vždycky prostě v každý z těch firm musíte mít jasně rozdělený prostě všechny ty divize. Oni jsou různě pojmenovaný. První je komunikační kancelář, tady tohle je konkrétně Business Success, jo. Zachar, tak Lucie Spáčilová byla komunikační, Jan Spáčil, Lightcom, že jo, tak je zase rozšiřování, třetí Hana Lísnerová finance, čtvrtý produkce Zachar, a oni tam jsou ještě další pod tím lidi, jo. A tady jsou vždycky přesně napsané věci, které tam prostě musíte dělat, public relations. A to vlastně jako v vozovkách není nic škodlivýho, ale ono některý spousta z těch metod, které tady jsou už v tom popisovaný, jsou úplně taky jako magorský, když tak se podívejte na to video, kde to rozebírám, jo. A jenom jste věděli, tak tohle to je interní, to je přímo složka, kterou někdo prostě asi šlohnul, nebo já nevím, prostě business successu a poslali prostě dál, jo. Nevím, jak se k tomu prostě tehdy ten můj učitel dostal, ale no. Takovýhle věci nám prostě chodí. Já doufám, prosím vás, strašně potřebuju nějaký nový scientologický líky. Někoho, kdo nedávno odešel, kdo má potřebu časopisy Šťastná planeta a Poznání. Prostě potřebuju nějaký jejich, prostě něco. Dejte mi to. Give it to me. Ne. Když budete moc, tak prosím, pošlete mi nějaký líky, jestli to nějaký scientoš sleduje. A sledujte všechny věci, co se dějou. Budu rád, když podpoříte můj channel, protože pátrám každý den a je to fakt napínavý. A můžete se podívat do popisku na různý speciální věci, jako třeba na Hero Hero, kde mám nějaký cenzurovaný nebo necenzurovaný spíš videa a tak dál. Mám tam nějaký na Amazonu knížky a tak. Tak se mějte hezky.